Takže čau lidi, já jsem Banán455cz a vítám vás u mého dalšího videa. Toto video je omluva k předchozímu videu, kde jsem říkal, je to krátké informační video. Odkaz bude v popisu videa, na to video. Říkal jsem tam, že budu natáčet GTAčko, že jo, prostě že budu natáčet. Ale teď dlouhou dobu natáčet nebudu, protože jelikož nějak se to předtím sekalo, tak teď už mě to nefunguje vůbec. Já nevím, já s tím prostě nějak neumím, nebo já nevím, jak vám to mám vysvětlit, ale prostě mě to nejde zapnout. Teď natáčím přes Fraps a přes Fraps mě to blbne, se mě to laguje, takže to vůbec nedám na to YouTube, protože to se každou chvilku lagne a je to celý, víte kde. Takže tohle byla moje omluva a další věci. Moji odběratele. Dosáhl jsem odběratelů ve výši 7 odběrů. A za to bych chtěl moc poděkovat. A když bude i 10 odběratelů, tak udělám nějaký speciální video k 10 odběratelům. To je snad jasný, ne? Takže tohle bylo všechno k mému dalšímu informačnímu videu, zároveň i omluvě. A snad u dalšího videa, takže zdar.